Hezký den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu klubového magazínu HCV Rivi Litvínov. V úvodu vám nabídneme fanouškovskou soutěž Staň se Francouzem, pak to bude utkání Vervy s Vítkovicemi, no a pak se půjdeme podívat na mládež, mladší dorost, starší dorost a na závěr jsme si nechali ženy. Tak jdeme na to. Při středečním tréninku si na ledě zemního stadionu Ivana Hlinky vyzkoušeli pocity extraligového brankáře tří výherci z řad držitelů permanentek, kteří se přihlásili do soutěže a měli štěstí při losování. Pod dohledem trenéra brankářů Vervy Zdeňka Orcta čelili střelám švihem, klasickým nájezdům, střelám z voleje, nájezdům na branku a golfovým úderům od modré čáry podání hráčů A týmu. Branku hájil František Štěpnička, Petr Nemazal a Petr Jonáš. V rámci 48. kola se vydal Litvínov do Olomouce a po čtvrté v sezóně tu obral Hanáky o všechny body, když zvítězil 4-2. V neděli se to samé Vervě podařilo před domácím publikem s Vítkovicemi. Verva zvítězila 5-1. Už v první minutě rozjásal domácí fanoušky Šrámek poté, co jeho střela zapadla za záda vítkovického golmana. Do konce první třetiny se však už diváci další branky nedočkali, a to i přesto, že měl Litvínov dvojnásobnou početní převahu. Na druhou branku si museli diváci počkat až do poloviny zápasu, když Lukáš využil přesilovku. Pak přišly dva zásahy Pavlíka, který se trefil ve 40. a 47. minutě. Štindl se pak postaral o diváky žádaného bůra. Dvě minuty chyběly do konce zápasu, když Francouze připravil o čisté konto Štencl. Spokojeností se po utkání netajil střelec dvoubranek Filip Pavlík. Tak jsem samozřejmě spokojený, že se mi takhle podařilo kanadsky něco tam propálit a hlavně, že jsme vyhráli teda. Měli jste skvělý vstup do utkání už v první minutě 1-0. No, tak tam Kuba Šrámek po té levé straně to pěkně prostřelil, takže hned se hraje líp, když vedete od začátku, že jo. A ten druhý gol se ale tak trošku načekali. No, trošku, ale hlavně, že to tam propadlo. A co ty přesilovky ke konci první třetiny, tam se nedařilo? No, tak nepodařilo se nám gol, ale naštěstí jsme to vlastně potom napravili. Co se dělo zhruba v polovině zápasu, tam se Vítkovice zvedli za stavu 2-0, se snažili dát kontaktní gól, tolik přidali nebo jste si trošku vzali oddechový čas? No a to bych neřekl, že bychom si vzali nějak oddechový čas, ale prostě se vyrovnali nebo zlepšili se trochu v tom pohybu a tak to z toho vyplynulo. Radost ze střelené branky po druhé ukusil Petr Štindl. Řekli jsme si, že každý zápas musíme naplno do toho jít, protože když přijde playoff, tak něco odevzdat tady, musíme prostě naplno šlapat, aby když přijde playoff, tak aby jsme na to byli připraveni a naskočili do toho, protože tam bude pauza, myslím 2 týdny nebo tak nějak 10 dní, a takže asi tak. V poslední třetině nás Vítkovice tlačili, uvedl po zápase Francouz. Tak my jsme dali gól na 2-0, pak jsme se dostali trošku pod tlak, měli tam nějaký šance, naštěstí to moc netrefili a pak jsme to přestali, to bylo důležitý a myslím si, že rozhodující byl ten gól v závěru třetiny na 3-0. Druhý tým, který v této sezóně nad váma ani jednou nevyhrál, neuroval ani jediný bod, tak to je paráda. Tak je to paráda, samozřejmě, když vezmete nějakému týmu všech 12 bodů. To první vítězství ve Vítkovicích si pamatuju, že bylo hodně šťastný, tam jsme dali gól a chvilku před koncem na 4-3 a teď poslední dva zápasy jsme jasně dominovali. Na pozápasové tiskovce byli oba trenéři velmi struční. Asi každému trenérovi se takové utkání hodnotí těžko. Na jedné straně musíme akceptovat sílu Litvinova, je to už takhle druhé nepovedené utkání, kdy nás to už to jednoznačně přehrálo, ale mě spíš osobně mrzí to, co nás dobilo, ty poslední zápasy, všechny ty atributy, které patří té naší situaci, to znamená bitvě o playoff, tak dneska tam prostě za těch 60 minut nebyli a byli jsme dneska takový účastníci zájezdu. První třetinu sice jsme dali jednu branku, ale myslím si, že jsme nebyli v tom zápase lepším mužstvem v tu první třetinu. A Vítkovice byly velice nepříjemný. V tu druhé třetinu jsme se zlepšili a přišly i branky a díky tomu jsme dneska zvítězili. Starší dorostenci se třikrát představili minulém týdnu na domácím ledě a my jsme u toho dvakrát byli s kamerou. Už ve středu se starší dorostenci doma utkali s Mladou Boleslaví. Zápas s přehledem zvládli a zvítězili vysoko 7-3. Velkou zásluhu na to měli přesilovky, které dokázali Severočeši využít hned 4x.
pátek nastoupil starší dorost proti Havířovu a opět nezaváhal. Tentokrát vyhrál 8-4 a přepsal si další důležité body do tabulky. Litvínovské naděje nezaváhaly v minulém týdnu ani po třetí. V sobotu porazili 6-4 po rubu. To, jestli si zahrají play-off, se tedy rozhodne až v závěrečných dvou zápasech, které odehrají na venkovních hřištích. Jste stále ve hře o play-off. Co potřebujete k tomu, aby to byla jistota? Neprohrát v Budějovicích a porazit Písek. Znamená to zopakovat ty domácí výkony i na kluzištích soupeřů? No, tak ty výkony samozřejmě, tam byly výkony, které třeba se nám ani tolik nepovedly, ale brali jsme ty body, ale větší část těch zápasů jsme odehráli podle našich představ a doufám, že v tom budeme pokračovat. To mladší dorost doma zaváhal a podlehl Kladnu 2-4. O jediné góly Litvínova se postaral Mišák a opad. Tak mladší dorost už byl, já nevím, 5 kol před koncem zachráněný a včera jsme to spečetili výhrou za 2 body na Hvězdě. Skvěle si stále vedou litvínovské ženy. Dvakrát se dokázali vypořádat s Pardubicemi a jsou stále ve hře o závěrečné boje. No, je to pravda, ale včerejší zápas doma s těma Pardubicema byl docela špatný z naší strany. Bylo vidět, že jsme skoro měsíc nehráli zápas. Na holkách bylo vidět, že jsme byli nerozehraný. Postupem času se trošku zlepšovalo a v dnešním zápase v Pardubicích už to bylo hodně lepší. Promluvil jste holkám do duše? No, to ani ne, ale oni sami ví, o co hrajou. Oni chtějí hrát finálový turnaj, takže tam motivace je docela velká sama o sobě. Tak ať to vyjde. Děkuji. Více nám do dnešního dílu klubového magazínu nevešlo a nezapomeňte, v pátek tady hrajeme se Spartou v 18:20, tak se přijďte podívat.